Hezké odpoledne také ode mě, dámy a pánové. Já jsem velmi rád, že právě tady v Ostravě, v Moravskoslezském kraji, startuje volební kampaň sociální demokracie. Severní Morava je tradičně místem s největší voličskou podporou ČSSD. My si toho nesmírně vážíme, platilo to dosud ve všech typech voleb a já věřím, že tomu tak bude i po letošních volbách do poslanecké sněmovny. Sociální demokracie nese už pátým rokem odpovědnost za regiony. A my jsme doslova do písmene každým dnem sváděli boj o podstatu veřejných služeb a o fungování státu, o fungování regionu s pravicovými vládami. Jenom stručně připomenu, že to byly pravicové vlády ODS a TOP 09 a zejména ministr financí Kalousek, který doslova do písmene podřezával veřejné služby na úrovni regionu, jejich dostupnost a ohrožoval samotnou podstatu fungování státu. Byly to sociálně demokratické reprezentace na úrovni regionu, které udržely v chodu veřejné zdravotnictví. Ale samozřejmě se potýkáme také s problémy a bude třeba, aby nová vláda, která vzejde z voleb, nastavila nová pravidla pro financování veřejného zdravotnictví. My chceme udržet zdravotnictví na bázi neziskových nemocnic, na bázi páteřní sítě veřejných nemocnic, protože právo na zdraví a na zdravotnickou péči patří k základním ústavním právům občanů České republiky a sociální demokracie chce naplnění tohoto ústavního práva beze zbytku garantovat. Stejně tak chceme, aby měli lidé v České republice rovnou šanci k přístupu ke vzdělání. Považujeme to za největší devizu pro budoucnost. Starost a péči o naši mladou generaci a šanci, aby děti, které jsou nadané a talentované bez ohledu na svůj sociální původ, měli šanci na získání kvalitního vzdělání. Chceme, aby byl znovu uzákoněn jako povinný poslední ročník předškolního vzdělávání. Chceme, aby měli děti a žáci a studenti bezplatný přístup na všechny typy veřejných škol, jak středních, tak vysokých. Chceme využít stávající sítě, především středních a učňovských odborných škol k tomu, abychom pomáhali s rekvalifikacemi, abychom přizpůsobovali vzdělávací nabídku potřebám trhu práce a dlouhodobějším trendům potřebám společnosti v jednotlivých regionech České republiky. Víme, že regiony mají rozdílné problémy. A máme tady také regiony, kde jsou dnes velmi významné socioekonomické starosti a problémy. Severní Morava k nim mimochodem patří. My budeme chtít takovýmto regionům věnovat speciální pozornost. Přijdeme se speciálními vládními programy po debatě s kraji a také s městy a s obcemi, které budou znamenat pomoc těmto regionům a jejich problémům. Jsem přesvědčen, že naši lidé si také zaslouží, aby mohli na obchodních pultech dostávat kvalitní domácí potraviny. Jestliže tento trend platí třeba v Německu nebo v Rakousku, i my musíme být schopni více prosadit do nabídky obchodních řetězců kvalitní domácí potraviny, které jsou pod kontrolou po celou dobu onoho příslušného řetězce od pěstování příslušných plodin, jejich zpracování až na obchodní pulty. Chceme více chránit naše lidi před dovozem nekvalitních anebo dokonce zdravotně závadných potravin. A chceme také více regulovat činnost obchodních řetězců, které se v České republice od poloviny 90. let chovají jako na divokém západě. Chceme je regulovat obdobným způsobem, jako to je například v západní Evropě, to znamená ve Francii, Německu nebo Itálii. Zkrátka chceme, aby se řetězce chovaly mravně a aby zbytečně netáhali našim lidem z peněženek marže ve výši desítek procent u jednotlivých základních potravin. Chceme udržet produkční zemědělství. Potravinovou bezpečnost a soběstačnost. Není možné, aby se Česká republika stala závislou na dovozi základních zemědělských komodit anebo základních surovin, což se bohužel dnes v některých oborech také děje. V oblasti bezpečnosti budeme rádi, aby lidé, kteří řádně platí daně, a to je drtivá většina občanů České republiky, cítila, že stát se dokáže postarat o jejich bezpečnost. Na rozdíl od hloupých škrtů pravicových vlád a snižování počtu příslušníků policie a hasičského záchranného sboru, chceme zabezpečit příslušníky policie a dalších bezpečnostních sborů všude tam, kde si to bude vyžadovat citlivá bezpečnostní situace. Velmi si vážíme práce také dobrovolných záchranářů, zejména dobrovolných hasičů, členů Červeného kříže a dalších složek integrovaného záchranného systému. Chceme, aby byl plně funkční. Chceme investovat do obnovy jejich techniky prostřednictvím využívání evropských fondů, ale také dalších veřejných prostředků z rozpočtu České republiky, krajů nebo měst a obcí. Na závěr se vyjádřím ještě k jednomu tématu z programu sociální demokracie. Sociální demokracie nechce privatizovat stát.
My se zavazujeme občanům, že v případě volebního úspěchu a převzetí odpovědnosti za Českou republiku nebude pokračovat tichá a plíživá privatizace základních veřejných služeb. Ať už v oblasti zdravotnictví, sociálních služeb, dopravy, vzdělávání, anebo dalších. Prostě sociální demokracie říká jasné ne privatizaci základních veřejných služeb na úrovni státu. Děkuji a předávám slovo místopředsedovi ČSSD Lubomíru Zaorálku.